Evropy. Týmy mechaniků dělali maximum proto, aby technika byla v perfektním pořádku a jezdci se... Těsně před nedělním závodem monopostů se horečně měnily pneumatiky. V průběhu závodu se totiž očekával déšť. Ačkoliv čelo klasicky ovládl Christoph von Kreeningen, byl závod velmi poutavý. Od čtvrtého místa totiž formule neustále měnily pořadí. Ve víru změn byl například německý borec Max Biedermann, zde soupeřící s mladým Josefem Zárubou. Ale ani Tomáš Chabr mladší, jedoucí na podstatně slabším stroji, nenechal Biedermannovu formuli Renault na pokoji. Oba navíc byli v těsném závěsu za formulí Master Wolfganga Jaksche. Kdo ovšem ukázal tvář pokrového hráče, byl Bronislav Formánek ve fialové formuli stáje China BRT. Ten totiž zariskoval, nechal suché obutí a přes kolizi v prvním kole dokázal neuvěřitelně rychle dojet až na čtvrté místo. Tomáš Chabr mladší jel skvěle. A kde se stala chyba, ví jen on, protože z páté pozice se propadl až na 13. místo. Přesto mu patří velké uznání. Jak vidíte, pršet nakonec skutečně začalo a tím pádem se Max Biedermann, stejně jako později i David Freiburghaus, dostal před Bronislava Formánka. Takřka sólově jezdili piloti na prvních třech místech. Odzadu to byl Marcel Tobler na Dallaře 308, k výborným brněnským výkonům vybičovaný Jakub Směchovský na identickém monopostu s motorem Mercedes a samozřejmě i absolutní vítěz letošních formulí Christoph von Kreeningen, který s neuvěřitelným počtem 12 vítězství získal titul nejcennější.